Takže zdravím všichni hráči a hráčky, já jsem Jan a vítám vás u mého dalšího videa. Mluvám se. A dneska si tu zahrajeme hru X-Plane 9 a tentokrát tady bude další experiment. Dneska tady budeme přistávat s letadlama v extrémních rychlostech. A teďka začínáme právě s tímhle. Při každém přistávání zvuk můj hlas vás nebude doprozvat, že prostě budete na gameplayu. Takže začínáme hned. Ty runway jsou velice krátké na tuhle rychlost. Letíme rychlostí 300 km za hodinu, teďka normálně ta rychlost strašně rychle klesá. A jdeme na to. Kámo, bude to máslo, nebude to máslo. Bude to máslo, nebude. Žádné máslo dneska. Au. Jau, dvakrát. Jau, třikrát. Jau, čtyřikrát. Jau, pětkrát. Jau, šestkrát. Vlastně přestanu už. Koreje. Tady jsme přistali s letadlem bez žádných problémů. No, skoro bez žádných problémů. A teď jdeme na další letadlo. Teď jsem si tedy vzal Avianty, neboli tohle krásné letadlo, jedno z nejkrásnějších letadel v X-Plane 9. A jo, je to prostě vrtulové letadlo a zrychlujeme teď. Omlouvám se, že moje mamka vyšla do pokoje, takže jdeme. Přistání, takže jsme normálně dokonce zastavili i na kratší runway. To je další runway.
máme King Air, rychlá letadla, nějaký prostě takový to prostě taková ta třeba Cessna, takovýhle letadla, takže jdeme na to. Taky mimochodem omlouvám se za špatnou kvalitu zvuku. Mobizen je vážně takový shit prostě. A je to vážně snadný k používání, to je důvod, proč to používám, hlavně můj bratr to chce, aby jsem to používal, takže jo, sorry jako. Co se týče přistání tohle, tak to bylo bylo to něco rychlejší, ale samozřejmě taky to bylo na hovno. No, naštěstí tohle runway je kurně dlouhá, jak vidíte. A teďka jdeme na Eclipse. To bylo hodně blízko. Teď jsem si vybral mnohem delší runway, takže teď to zkusíme.
Mimochodem kvůli tomu, že tohle video, nechci, aby tohle video bylo tak dlouhé, tak udělám střih až budou týden 2. Už lidi! Takže je to bylo všechno z tohoto videa, doufám, že se vám tohle video líbilo a zítra. Čau.